jdu to otevřít a potom se schovám tady. To je můj plán. Bam. Dveře se zavírají. To byste neslyšela? Ne, slyšela. To bych si modlil moc. No, mám zavřený, what the f- No čus, dámy a pánové, vítejte u dalšího partu na Amnézii. Naposled skončili tím, že jsme prošli celou kasárnu a tam jsme získali kód k arzenálu, což znamená, že jsme možná konečně mohli dostat looty k tomu, aby jsme se dostali z této zatraceného bunkru. Moje zboží, co teďka beru, je, že vezmu plynovou masku, protože máme tam neprozkoumaný, myslím, že by tam mohl unikat plyn. Kde jinde než v arzenálu, jo? Takže pro jistotu budu tohleto, ale na odlákání a to je tak nějak všechno, co chci. Nebudu zapínat světla, protože si myslím, že tam strávím docela dlouhý čas a tím pádem nebude potřeba, abych se tam rozsvěcel, jo? Ono by to stejně zhaslo. Hecnu to. Budu hustej. Hodička, tady to už známe, tady jsme už jednou procházeli. Arzenál je dobrý místo, kde přijít o život. Já chci zablokovat hlavně tady tu díru, protože tam je fakt tady úplně drtí. Hele, dobrý, tady to by mohlo. Tady to by mohlo. Oh shit. OK. Teďka přichází ta část, kdy potřebuji použít něco na odlákání. Já jsem to trefil! Se neměl hodit po ní. Já jsem to ty věci hodil do ksichtu a ona to vzdala. Já nemám druhou. Dobře, vezmeme si do ruky tohle. Jestli se mě to všimne, tak to odpráskne. Sakru! Já jsem to minul. Tak jo, ještě jednou, druhý pokus, jo? A co, nezářilo tady něco? Granátek měl týpeček u sebe, co uhořel. Tak, hele, já si tady odblokuju první ty dveře, abych mohl křiž tak utíct. Dva... Osm... Dva... Čtyři... No... Dobře, jestli jsem si pomohl, tyve. Teďka jdeme tady to zabarikádovat. Potichu. Oh shit. Ta věc vylezla za těma dveřma. Se klidně pochoduje tam, s tím já nemám problémy. Já tam jenom půjdu, až se vsákne. Sákla se. Už se tady táhne stropem, ty vole. Tady s dovolením zavřu. Oh shit. Dobrý, hele. Barikáda funguje. No moc ne. Moc dlouho ji neudržela. OK. Tyva, tady jsem. Už tady jsem jak svině. OK, musíme odlákat. Hop. Tam něco spadlo. Běž to tam zkontrolovat, hlavně nechoď sem. Já si mě nevšimla. Tady ten granát, ty vole, připravený. Jesus Christ. Tahle hra. Ale můžeme s tím házet teďka chvilku. Tady jenom odhážu tenhle bordel. Ať se mi tady líp utíká. Tyve, arzenál je nějaký velký, ty ale nic tady není. Nic, co tady s jistotou je jedna velká mrcha. Debilní krysy. Hele, co kdybych na ně hodil barel? Co na ty blbý krysy hodit barel? Já na ty blbý krysy hodím barel.
Debilní myši. Byli zavražděni barelem. Tě přejedu. Tě přejedu, ty jedna kryso. Budeš přejeta. Co? Až hryzla do barelu. Vždyť přece úplně jasně hryzla do barelu. Kryso, blbá. Jenom mi dej ten medailonek. Ty debilní kryso. Ty tam mě vraždí. A dostaneš kolesom. Dáme sem tady ten... Tohle, přilákáme sem teďka tu svině, ale musím se dostat dál, že jo. Nenapadá mě lepší způsob, než to tady odpálit, takže... Let's go. Jak jsme na tom? S municou. No, jedna. Tam dáme dvě, jak máme jistotku, kdybych to náhodou minul. Ale tady jak je ten granát, tak já se díky tomu moc nebojím, protože mám pocit, že to zastaví tu mrchu, že jo. Nasadil bych si prosím pěkně masu. Ojoj. Dobrý, nejde sem. Tak. Tady vezmeme to skrz plyn. A budu doufat, ty vole. To jsem docela prošel, ne? Kam já to možná docela prošel? Shit, tady je další past. Oh shit. Jesus Christ, ty vole, to je strašný, jak ona se najednou rozběhne po čtyřech. Tyve, tu hru nenávidím. To bude dělat bordel. Jesus. Pohoda, nikdo to neslyšel? Ani to nikdo neslyšel. Cajk. Cajk, ty vole. Tady se další pas jsem zahlít, jo. Okej. Dobře, já vezmu tenhle barel. Tak. Ah! To je podfuk! Na tu hru vyšel update, ty ve, co tam updateovali do prčic. Nemůžu tady skákat pod... Ne. Tady to úplně slepí. Tak kde je ta díra, kterou můžu zaspat tímhle, nebo na to vyskočit? Já to někam dovalím a uvidíme. Tady, ale tady u toho je barel dokonce. Spíš tam dám ten barel. Řádej. Neobešel jsem to teďka nějak? Do prčice jsem tady?! Ne, počkej, to se pletu. Tady jsem ještě nebyl. Kurde, jsem u toho dynamitu. Tohle byla stezka odvahy, ty vole, najít tohlento. Oh yes, prosím, pěkně, dejte mi hadíky. Podívám se, jestli tady náhodou není velká lékárnička, protože ta by mi bodla víc. Já nemůžu vzít ten dynamit hlavně. To je teda radost. Co s váma je, tyve? Tak dobře, já použiju tohle. Cokoliv. Hlavně ať mě trošku líp. Kolik dává tady za tři? Jo. Tak se můžu vzít ten dynamit. Very nice. Very nice. Rýsuje se to, ještě musím jít někde rozbušku. Ta je tady taky někde? Už si to nepamatuju, kde jsme měli ten note? Mhm. V normandských tunelech. Okej, okay, tam se nedostaneme. Okej. Tady něco, co mi to stojí? Lékárnička a náboje. Okej, okay, to kašlu. Dobrý. Pomalu se vracím. Tam u sebe bomb. Ty vole, co tam vyvádí?
ona asi může rozbít tady to. Ona tohle totálně může rozbít. OK. OK, odcházím. Odcházím. Ona to může rozbít. Ona to dřevěný. Sákni se už, ty neřáde. Tak, či jak to tady zlikvidovala? Bestie. Agresivní bestie. Jsme to tady máme trošku uvolněnější, že jo, ale ty kráso. Oh no, oh no. To je teďka za tímhle. Nemám... Já nemám flašku. Kde jsou moje priority, ty vole? Kud vsákla se. Bestie jedna. Je vsákla. Myslím, že mi jde totálně dozad. Takže odcházím. Ne, ne. Mí totálně za sebou. Nekousej ten jeliš. Nekousej. Jsem ještě ani nebyl. Ha. O hele. Ona to tady otevřela. Good. A já se musím dostat do těch tunelů. Jak se dostanu pro boha do těch tunelů? O jest, já jsem našel bagel, zase můžu nosit víc věcí. Díky bohu. Granátek. Hadíci. To by se mi možná hodilo. Pošlu tam jednu hadovinu. Tak. Yes. Dělej. Yes. Jsem full? Jsem dobrý! Že tudy má, já se budu muset potom nějak dostat dál. Já potřebuji kleště na to. Ty vole, jak já... Kde já najdu ale na to nářadí? Yes. Ale máme s sebou benzínek. Čas vypadnout. Nice. Safe zone. Oh. Ty kráso, no. Ha, takže se nám rozšířila teďka ta mapa. Very nice. Sem potřebuju jít, jo. Ty jo, možná v tom supplyu by to mohly být, ne? Tam by mohly být... Tam by přesně mohly být ty jo zásoby na jako jsou nějaký debilní kleště, ty jo, se kterým to otevřu a hlavně ten nějaký šroubovák na ty... No ten není šroubovák. Nějaký klíč na ty matička, jak mohu otevírat ty šachty. To by se mrtě hodilo. A já to jdu tady natankovat. Pojď na bomby to do toho. Chlapče, dělej. Ještě druhej. Pořádně to tam nakotlíme, nakrm to! Hele, tady to můžu už přičít na ty krysy. Dementní. Já to prohodím, jo? Já budu doufat, že se mi to nevymstí, ale... Snad ne. Jak otevřu ty dveře, viď? Dobře, no. OK. A jdem do tunelu! Ty, tady taková místnost vůbec není. Jo, počkej, tady byla. Jo. Good. Našel jsem. Našel jsem ji. Tak jo, jdeme ji. Cihlu jsem tady už hledal, že jo. Zkusím jenom pro jistotu zkontrolovat, jestli tady fakt žádná není. Jak nedává, chtěla by mě pozdravit, ale je tady moc světla. No, tak dobrý. Jdeme ji otevřít. Hop. Vyčkává tamhle s tím badelem, já to úplně vidím. Bam. To sem půjde. Že to sem totálně půjde. Ale badel jí zastavil, hele, dobrý. No, vyrazla tamhle. Čekej. A jo, odlákám. Tamhle běž. Svíňo. Tam byly poslední zvuky. Hele, maso. Výborně, to jsou lůty. Co tohle, náboje. Kámo, no. Takže by tady bylo něco dalšího. No tak to se mi úplně nevyplatilo sem lézt. Dobrý, tak tady jsem, tady asi nepochodím, no. Tím pádem, já jsem možná, nenašel jsem známku někoho, protože to bude určitě ve skřínkách takovéhle věci. Stejně jako ta maska, kterou jsem našel, tak by mohla být ve skříni. Dáme nějaký nepoužitý kód? Ale tam byl. Mezi těma krysama. Vy chcete si pošmáknout tamhle, vy blbý krysy.
Všechny! Všechny si běžte pošmáknout. I ty běž. Přesně. Šikovná krysa. Do prčic! No pozor, hele, fotka jsem vynechal. Co říká fotka? Že můžu likvidovat ty pasti! Aha, no ale kde ty kleště jsou? Ty! No tak, to jsem to šel vypnout těsně před koncem. Hele, já schválně zkusím se podívat, ať to tady nehledám, jestli to neuvidím v nějaký ty skřínce. A potom zkusím teda zjistit, koho hledám, no. O, to by se... O, yes, to je přesně na ty šachty. OK. Aspoň, že to tady je, no. Nejvíc, jako co napovídá, je, že to bude někde v kasárnách. Že o tam tady máme fotku s těma kleštěma. A zároveň... Stafford, prostě... bude mít luty prostě když tak tam. Takže já zkusím ještě jednou se vydat do kasáren, abych tam našel patřičný nářadí. Protože, aha, pozor. To jsou dveře, které jsem úplně neotevřel. Kde mám cihlu? Pojďme najít cihlu. Protože tady jsem si někde odkládal, yes. Pojď se mnou, cihličko. Ty ve, hnedka vedle té díry, to je teda super nápad. Dobré. Ah, shit. Ještě je tady tý hře to, že já když půjdu nahoru, tak já ji spawnu před sebou, takže já musím takhle vyčkávat. Na těch schodech. Kud. Je pryč. Oh yes. To je super, tyjo, že potom, co jsem to celý prozkoumal, tak se teprve dozvím, kde jsou jaký věci. Moc milé. Další fotografie. Tak. Aha, postele jednotlivých našich kámošů, což je možná dobrý. Není tady Stafford. Tak to prčic, ty, kdo byl... To byl nějaký super seržant, že jo? Že to byl seržant. Tady tady všem nadává, tyjo, tak měl nějakou super postýlku. Ukaž to. Farbrovi. Byl jsem u toho, když vytáhli vašeho přítele Neuera z tunelu. Než ho našli, křičel celé hodiny. Přivázaný k nosítkům se stále pokoušel křičet, ale z toho vyšel jen střízlivý rechot. Aha, strašlivý. Všichni inženýři věci viděli tam dole, včetně mě. Měli bychom si promluvit, ty a já, o tom, co je třeba udělat. Ty mi vědět. Ozein. Ten Neuer byl ten, co takhle strašně křičel. Možná, že Neuer to je takhle zmutoval? A už s tím jména začínají strašně plést. Co máme tady? Bože můj! Hlášení hlídky 10. července 1916. Zvláštní události minulé noci. Seržant Lampert, který byl po své hlídce 8. považován za mrtvého, se vrátil do kasáren v dobrém zdraví. Wait, what? Takže nakonec jsem ho nezabil. V pohoda. V polovině své hlídky 8. dne spadl do hlubokého kráteru a nebyl schopen uniknout. Jo, pozor, to je to, co si pamatuju. To je to, jak jsem, to úplně v prvním partu, když jsem tam pro něj šel, že do toho kráteru. Clement, jeho blízký přítel, se za ním minulou noc vydal, našel ho v kráteru a vynesl ven. Jo, to pořád teďka nevím, jak udělal. Byli spatřeni a následně v útoku byl Clement zraněn výbuchem. Na Lambertu už bylo jen to, aby ho odnesl zpátky. Velmi zvláštní, že Lambert nebyl zraněn ani při pádu, ani při výbuchu. A že nakonec zachránil muže, který ho přišel zachránit. Kámo, ten Lambert byl na chcípnutí, když jsem ho tam zachraňoval z toho kráteru, vzpomínáte? Já jsem mu tam dal lahvinku a on byl najednou dobrý. Já jsem za... ten Lambert, kdo tady mezi mnou pobíhá, to je můj dobrý kámoš, tyjo, který jsem vytáhnul z kráteru. Soudě podle Lamberta popisu se zdá, že kráter, do kterého spadl, se nacházel velmi blízko římských tunelů, které jsme objevili. Možná to byl výsledek práce tam dole. Doporučte budoucí hlídce prošetření a ujistěte se, že jsme neotevřeli zadní vrátka do našeho vlastního bunkru. Aha, takže ten kráter byl na těch římských dolech, kde vlastně byla nějaká ta tekutina, která možná způsobila ty mutace, že jo? Tak já jenom, hele, utility room, komunikační hala, a tady je, sakra! Tady je psa volen. No pozor, ale utility room, já už jsem byl. No jasně, to je tady. To už mám prošmejděný. Tam já jsem žádný kleště nenašel, nebo jo? No, to jsme prošli, to je fakt utility room. Takže tady ty kleště nebyly. Nic tady nebylo. Se prosím pěkně vracím a vymyslím jiný plán. Jsem to pozdělku tady viděl. No, no, no.
špatný timing. Hodně špatný timing. Furt je za mnou. Nevím, jestli tohle byl úplně dobrý nápad. Možná budu s váma souhlasit, když řeknete, že ne. To já jsem nějak zakřik, ne? Že nechodí těma chodbama, to jde ten open space, co? Já jsem to totálně zakřik. A světlo je v pohodě. Špryká. Dobrý, vsákla se. Safe zone. Tady já vezmu sakra to nářadí. Čepni ten benzín, co jsem tady nechal. Což ty zásuvce bude nějaký super loot. Jdu to otevřít a potom se schovám tady. To je můj plán. Bam. Dveře se zavírají. Vy jste to neslyšela? Neslyšela. To bych si modlil moc. To mám zavřený, to bych slyšel. What the fuck? You can't do that! Čipni! Řek sem, čipni! Máš strach, co? Nadal jsem to monstru jak svině. A mám teďka díky tomu větší bágl. No ale mám pocit, že tohle to... Ah! Blbá myš! Ježiši Kriste, ty jsi mě vyděsala, víš, jsi to monstrum. A tím pádem já se blížím ke konci tomu, co jsem zvládl prohledat. No tak. Hele. Another good loot. Ale já pořád oprčuji, nemám ty kleště. Kámo, tady prostě musím najít někde prostě číslička. Co? Blbá kryso, nečul na mě. Lex Neuer, hele, já tady něco od něj mám. 14. května 1916. Už je docela, když se věci dějou. S nikým jsem nemluvil z toho, co je v těch textech napsáno, přísahám. Ale teď Laure vychází z tunelu a tvrdí, že viděl věci popsané v nich. Moje racionální mysl nemůže přijmout, že by to mohla být náhoda. Ale nemůže přijmout alternativu. Obávám se, že jsme nyní skutečně mimo boží dosah. 20. května 1916. Poslední dvě noci jsem byl zavřený v delpinských celách. Neuer byl zavřený v celách? Do prčic, tak to mě posílá do priznu potom. Reinhardův trest za to, že mluvím o textech. Vrátil jsem se na svou postel a setkal se s muži, z nich všichni mají nyní co vyprávět. Nikolaj Farber, Houlebeck, dál a dál, všichni slyší věci, snové věci. Noci nyní trávíme v sevření strachu, který se plazí po páteří a zarývá drápy do očí, podrává mysl i duši. 25. května 1916. Minulou noc celý kasárny probudili zvuky z tunelu. Každou noc jsou hlasitější. Když jsem spal, snil jsem o jiných světech, o bolest zabalenou do extáze. Dnes ráno všichni jsou jako duchové. Věci nemohou pokračovat tímto způsobem. Vstoupím do tunelu a uvidím, jestli najdu nějaký způsob, jak to ukončit. Pro naše dobro. Když koukám na tu mapu, tak je docela jasný, že prostě je potřeba prohledat další arény. To znamená, že potřebujeme jít do údržby. Maintenance. A tam se uvidíme v příštím partu, dámy a pánové. Tam se vydáme. Takže se pro dnešek mějte dobře a zatím čus!